najavy. Spravil jsem mu šíber na hlavy. Malom dávno, dávno velký sen. Kupit Chopra a sám být jako ten Joe Rockefeller. Rockefeller, Rockefeller. Rockefeller, Rockefeller. Piatok chcel ísť na zraz motorek, vymenil si ranu uterek. Kúpiť Chopra, on by mile rád, no teraz môže ísť tak akurát. Do prdele, do prdele, do prdele. Do prdele, do prdele, ovčo. Kone moje hyje. Hanover ještě v mlhách spí, fanoušci čekají před halou. Karel je mistr, každej ví, Němci nešetří pochvalou. Počkej, počkej, nech to. To je skvělá muzika. Ty, co to je za muziku? To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna. Já jenom, že ji nehráli také dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl. Tohle je můj poslední joint. Ani ho nedokouřím. Hello, lucky boy. Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat. Já to nejdu dělat. Já to nejdu dělat. To neoděláš. Nevyšrubuješ ani to, ani to, ani to, ani to. To je pas vedle pasti, pičo. Musíš alternátor ven. Toto povolí všecko do piče ven, aby ses dostal na tam ten šrub. Ježíš Maria, vole. To jsou nervy, ty pičo. Já to nebudu to dělat. Hoči, já jedu do piče s tadyma. Nebudu montovat celý traktor. Chlapci, to jsou urostlí chlapy, ono taky, když řeknete Černohorec, tak si asi nepředstavíte 160 cm cvalíka, prostě Černohorec, to zní tak, že vidíte opravdu silného, vysokého, osmahlého chlapa. Jsi prostě nejlepší,
kafe. Ty jsi gejzír přírodu, neznám tě málo dnů. Ty jsi gejzír přírodu, chlouba všechem. Je to rebel! Při zatýkání 3 vojáky těžce zranil, 2 zhmoždil a 1 zesměšnil. Na našem rybníku tam ráj řas a vodníků, já sleduju to tiše zpovzdálí. Pro puchu s medvědem od ucha k uchu s úsměvem, to vždycky, když to žabák ubalí. Už jsou zas v zámoří, sakra sliský úhoři, ostatním se to zjevně nelíbí. Připlujou, machujou, kde jakou řečí hovoří, sebevědomí jim nechybí. Jo, většina těch mají hryb, řeká, až bude líp. Nechtěj se bát, za páně živořit a radně žít, hledaj svý výstav. Rameno, svaly pály, když se cvičí rameno, tu pravé, tu levé, obě dvě, masíruj své rameno. Unavené svaly prosí a trpí, rameno na nohouce, čelo rosí, dech subí. Rameno, rameno pálí, rameno pálí mě, rameno pálí mě, rameno mi hoří a pálí. Rameno bolí mě. Ryan Holweg živě právě teďka ve studiu Rádia Kiss Proton. Today was gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you got to do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat to what is on the street, and the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead us there are winding. And all the light. Náš pan Hajný chtěl zpívat v operetě, ale rodiče mu bránili, tak huláká na lesy. Hajný je les. Les mi hoří, nebo řádí kunit hoří, že mi pytlá kresní pich, já tu meškám v pantoflích. Klidně si zůstaňte v domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Sekerečku, fem a satní, co pak to jde? Strom je státní, zadarmo se nezíská. Z toho koukaj žalítka. Slibuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom dáme 100 malých do školky. Tomu já říkám klá. Když se te malí říkali mi naši, tam
dobře se uč a jez chytrou kaši. Až jednou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suchu, bere velký peníze a škrábe se v uchu. Já jim ale nám to řek, chci být hlídačem kráv. Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst kaštany, mít se v lavoře od rána po celý den, zpívat si jen. K Vánocům mi kupovali hromady knih, co jsem ale věděl, jsem nevyčetl z nich. Nikde jsem se nedozvěděl, jak se hlídají krávy. Já ptal jsem se starších, ptal jsem se všech, každý na mě hleděl jako na pytel blech. Každý se mě opatrně tázal na moje zdraví. Já chci mít čapku z bambulí nahoře, jíst kaštany, mít se v lavoře, od rána po celý den zpívat si jen. Je tady někdo, kdo nechce, abych byl trenér? Pol, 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 pol. No purista kuuluu se polokanta, tii jalakani pohkii kukkutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se jukkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Sandini putta puta pytti putti liialleen. Jatsa tsaa ja dibidabidilla viruppa dirumpa ripirampu. Jatsa tsaa ja dibidabidilla bidibidibidit standillantu. Dibidabidalla ruppa dirupiranda verata dibidibidu ja bu. Dibidabidalla ruppa dirupiranda eikä näkä du de ja do. Kievan suu oli vehnäisellä, koimmeiset onnee toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vunkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä palaskoo laijasta laitaa. Sandini, putta, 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 sillä oli lystiä soitoi jälkeen, sain minä kerran sit kyteen. Kotti komentini, anna se riitel ja Ieva jo alat on yhtyteen. Minä sanon Ievalle, mitäkö se haittaa, laskena viedä hiilajasta laitaa. Sandini. I'm Láďa. Můstek je hovorové označení pro pevnou zubní náhradu, u které jsou nejméně dva zuby překorunkovány a s jedním nebo více mezičlánky spojeny. Tohle je offside. Proč nejsi větší? Proč nejsi větší? Aspoň o pár centářků. Tohle je offside. Chci tě líbat, abys o schod vyžetal. Proč nejsi větší? Proč nejsi větší? Tohle je offside. Vládnu něžným půvabem a dívčí postavou, jen s výškou trošku nad normál, když holky běžně jsou. Tohle je offside. Já přesto brečím, proč nejsi větší, i když v páři úsměv mám. A fotky v novinách a místo v národním, proč nejsi větší? Proč nejsi větší, ty má lásko jako trám? Kdyby ses po vytách, tak štěstím vyskočím a všechny bloky světa hravě přeskočím. Tak začni růst, ať už jsi větší. To byl gol? Byl. Ale po přerušení. Potřebuji nějaké kanadské body, kurva. Já jsem tady vedoucí. Já jsem vedoucí, já jsem king. Jsem ředitel tohohle autobusu. Mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohohle autobusu. A je to autobus do stanice Ouha. Ouha. S kolem svým sem nesmíš, máš to tady černý na bílý. Nechtěj, abych tu řval na celý kolo, prostě si pišej s tím kolem i hned nezmizíš, tak něco uvidíš, nestrpím tady žádnou svoloč. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni.
co máš černý na bílým, není až tak černobílý. Pro tebe je to kolo, pro mě pomůcka kompenzační. Jsi ředitel tohohle autobusu, svět ale nejsou jízdní pruhy. Jdeme na to, dopej to tam. Kdo střílí, kdo pálí, jenom Jára Jager. Yeah. Aha, poslouchej. Koli dává, lidem mává náš děda Jager. Yeah. Jager měl den. Hattrickem splnil jeden velký sen. Yeah. Je mu víc, než bys řek, Hároše, jde už má. No jo, synko, čas nezastavíš, ale to jde přebarvit, víš? I na fandí, on si randí, to musí luda. Jágr, gól! To zas byl šok, když amikum nedal ani krok. A všetci, on zase cel fest. Brusler palilo 106, on jako bejk páru má. Na věk vůbec nekouká, zas jako Bůh Thank you.
Slyšel jsem, že jste měl problémy s Hausem. Slyšel jsem, že jste měli nějaké problémy s Hausem. Máme do současné doby zjištěnou jeho totožnost a pokud vím, kriminální policie vyhlásila pátrání. Je potřeba provést rychlý a profesionální nápad. Nebýt pohotovosti a rychlosti policistů, přijď poldové jsou taky lidi. Dalý jsem klívek, snaze policejní hlídka, a v něm čtyři prasátka, to nestává se zřídka. Vylezli, že prejí, občanku vidět chtějí, znáš to, jak to chodí, ale já byl upřímnej. Řekl jsem jim svůj názor na zločin na ulici, a oni ať držím hubu, nebo mi daj přes palici, že skončím v nemocnici, nebo mě najdou popelnici, a když to přežiju, tak skončím ve věznici. To se ale za náma, kdo si objevil, bylo jich asi 40, já jsem se podivil. Čas 49:46. Takhle pálí guma. Já dělo už táhnu, bum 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 bum, a po jednom pránu můj bude váš dům. Spíš bude tím klíčem, hej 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 hej, takhle mě ho klíče a jen mi je potichu den. Silovně sám a zvedám, když já na to mám. Triky, triky, všechny cviky, mladla, prádla, těžký činky, bílý Nike, rychlý sprinty, mám pernamentku do posilovny. Piju svůj bicák, bicák, mám velký tricák, tricák, piju svůj protein s bílkem, šusťák ladí mi stílkem, mám nohu jak Klaus Ego, mám fakt rád svoje tělo. Chci větší ruce, větší hruď, holím se tam každý chlup, moje holka dělá BBC, já nemusím platit vstupný. Rád se na sebe dívám, před zrcadlem nahlas zpívám, jedu, zvedám, vím co bude, večer vedle svý postele, dělám dřepy, přidávám kila, to bude veliká moje síla. Zvedám, jsem posilovně sám, a zvedám, když já na to mám. Triky, triky, všechny cviky, madla, prádla, těžký činky, bílý Nike, rychlý sprinty, mám pernament do posilovny. Zvedám, zvedám bench. Zrzi, zrzi, co tě mrzí, ta zrzavá palice, vypadáš jak v opice. Vždycky jsem ho chtěl, pěkný bejzy už jsem měl, patřit mezi chlapinej a Bůh tam se líbit. Strašně to svědělo, někdy to i bolelo, ale musel jsem to dát a mít styl. Není nic skvělejšího, než milovat tě, věřím a miluju a věřím a onanuju, kdykoliv, kdy sněží a strašně moc tě potřebuju, až mi z toho mrdá, mrdá mi v hlavě, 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 mrdá mi v hlavě. Vašku, ty jsi krása chlap! Vašku, ty jsi krása chlap! Ty umíš nejlíp počítat! Ty umíš nejlíp počítat! Ty máš všechno v malíku! Ty máš všechno v malíku! Jsi nejlepší z vašíků! Jsi nejlepší z vašíků! Ty jsi ze všech nejlepší! Ty jsi ze všech nejlepší! Chlapíku náš tateční! Chlapíku náš tateční! Ty jsi tu náš generál! Ty jsi
abych si přál být stále mlád. Zepřít se jednou provždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlád, zkouším to dál být stále mlád. I přes ty známky času ve své tváři, být stále mlád. Čas dál si běží svůj maraton, někdy se cítím starší nežli on, kolik už let se jenom věří. Svoboda! Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost! Statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno, a i když je tma jako v rámci, noc nemá celkem žádnou šanci. Statistika nuda je, má však cenné údaje, neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Statistika nuda je, má však cenné údaje, neklesejme na mysli. Když drak si z nosu síru pouští a Honza na něj číhá v houští, pak statistika předpovídá, že nestůra už neposnídá. Statistika nuda je, má však cenné údaje, neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. I'm mechanic, jako automechanic. Zlatý české ručičky. Golden Czech Hände. OK? Nothing problem. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Bez dechu, ve spěchu, ženu si to po mechu. Pověřen úkoly, ženu si to po poli. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Holandský pracovník v továrně na výrobu mekých drog testuje kvalitu a šlape na tom non-stop celý rok. Má dobrý charakter, je iniciativní, férový, co hulit zadara, a preto musel nám pro šéfovi. I like the hulit, van Basten, Reinhardt hulit. I like the hulit, van Basten, hulit. I like the hulit, van Basten, Reinhardt hulit. I like the hulit, van Basten. I like the hulit, van Basten, Reinhardt hulit. I like the hulit, van Basten, hulit. I like the hulit, van Basten, Reinhardt hulit. I like the hulit, van Basten, hulit. I like the hulit, van Basten, Reinhardt hulit. I like the hulit, van Basten, hulit. I like the hulit, van Basten, Reinhardt hulit. Já na vašem místě, pane Lucifer, poslala bych zrovinka toho, co to poplet. Bude se alespoň o to víc snažit. Je to sice Janek, ale... No právě, je to Janek! Ale já jsem se naučil nový kouzlo, podívejte. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě vošku vem.
jou, pevníci spolu volání to, co páni to jsou páni lou. Pežníci z profese, nej, lepší jsou v okrese. My řekneme ruce vzhůru a hned máme peněz v hůru. Petře Petříčku, chlap tě rozmílí, my bychom se k sobě tolik, my bychom se k sobě tolik. Every moment spent